Cokoliv tomu dělají. Tou větší stranou, širší. Co já vím? Hele, večerku, ty jsi to tady rozpadila. Do pytle. Teďka to trochu musíme aspoň. Co se rozpuští ten pás? Tak počkej, tak je tam zaletíme. Jo, tam zaletíme. Hlavně se nesmí, ne počkej, až to vychladne, hlavně se nesmí na ten plast, protože jak to nesmí dát. To po tebe ještě počkat. To je teda dost zapálené. No, ten náš design. Ježiši, co tam mele, profesor. Kdyby to narazilo, tak... Jak by se to špas, tak se ti to... To nevydrží. Tak měla nějak něčím. No, ona se to stejně potom obrátí, chápiš to, že to vejce bude dole. To je jako počkej. Dopadne takhle. Dopadnou tím, co jsem těž... Kromě parapetu. 3, 2, 1, teď. Ne, no, to rada ne. Rada ne, dělej. Tím to tam rozpadlo, ne? Dva, jedna, teď. Taky pojďte se brát. A teď od vás chci vidět vajíčko. Normální vajíčko bez polepení, izolepu, bez všeho.
Dejte ochranný obal. Dejte zajistit. Tak. Tak jo. Teď se ukáže, zda kosmonaut přežil ve svém záchranném modulu. Jo, doufám, že přežil. Je to na tvrdo vajíčko? No. Matěj ho má na měko. Takže určitě přežil. Na měko, jo. My ho máme normální, my ho máme neuvažený. No. Jo! Žije. No, ale bude nebylo. Bez ničeho. Proč je tu izolepou radem? Ještě sundej to dolní. Sundej. Ještě. No. Rychle, strně z toho. Ne. Není. To je ten boss, který chytrý. Vypadá neporušeně. Pere. Že je. Tak, oba jste vyhráli. Vajíčka přežila! A my teď nevíc, máme?